Dobrý večer. Já vás moc ráda vítám na dnešní poslední besedě Reflexu na letošním Design bloku 21 s tématem štěstí. Mým velice milým hostem a děkuji mu, že přišel, je významný český scenograf Marek Cpin. Marku, dobrý večer. Dobrý večer. My si tady budeme povídat nejenom o Markově strašně jako zajímavé a pestré divadelní kariéře, ale i o jeho soustavných výbojích do světa designu a módy. Já jsem ten váš poslední výboj, Marku, viděla vlastně před několika minutami tady 10 metrů, kde jste udělal letošní instalaci, která se jmenuje Překrásná kra. A chtěla jsem se vás zeptat, jak k tomu došlo a jak jste vlastně o tadyhletom projektu 13 českých výtvarníků přemýšlel, jak jste to koncipoval? Tak té spolupráci došlo po tom, co jsem vlastně spolupracoval s Janou Želinský a Jiří Mackem už loni na design bloku v instalaci pro Vitru a křehký, tak oni mě oslovili s tím, že by rádi za nějak scénograficky zaštítili tenhle projekt, na který oni vlastně kurátorsky dohlídli a vybrali těch 13 vás od českých sklářů. A zároveň byl od nich určený ten prostor kostela, takže tohle byl vlastně jako ten hlavní, to hlavní vodítko pro mě, s tím, že ještě bylo jako určeno, že je vlastně během té instalace musí proběhnout mšek, která proběhla dneska, takže i tohle jsem musel nějak jako zohlednit v té práci. A protože samozřejmě ty vázy jsou, každá je úplně jiná, je od jiného výtvarníka, takže jsem hledal nějaký jako scelující prvek pro ně a líbil se mi tam nějaký princip nějaké pomývosti a taky křehkosti, aby to korespondovalo s tím sklem, takže mě napadla tahle taková úplně amorfní křehká kra, na které jsou ty vázy umístěny. A zároveň mi to trošku taky připomíná ten oltář, který jsme tu instalaci zakryli, takže jsem myslel i na pana faráře, že by se mu třeba hodil během té bohoslužby. Byl jste se na té mši podívat, jak na to reagovali návštěvníci? Ne, bohužel jsem nemohl. A dopadlo to dobře, nikdo se nedivil? Nikdo se nedivil a dokonce tam prý dnes ještě proběhl křest nějakého dítěte, takže umím i tohle. Pokřtěli uměním, říká tady jedna divačka. A co se týče těch jednotlivých váz, protože každá samozřejmě má úplně jiný tvar, bylo tam hodně jiných barevností. Ne, ta první od Maxima Velčovského je taková vlastně, má takový velice vypouklý tvar. To spojení skla a duchovna, jak jste o tom přemýšlel, jak vás to napadlo, dát to zrovna tam? No, to nenapadlo mě, to napadlo právě Janu Želinský s Jiřím Mackem. Už kurátory. Takže oni si vybrali tenhle prostor, který jako těžko říct, no co jiného do kostela než sklo. Že vy jste vlastně měl dva režisky. A samozřejmě oni, i ten výběr těch váz, jako jsou to vázy, které jako s nějakou tématikou duchovna pracují. Jo, objevuje se tam symbol kříže, od Ronnieho Plessla je tam i Kristus skleněný, takže nad tím visí lustr Memento Mori, takže jsou to vlastně už speciálně vybrané vázy pro tento jako chrámový nebo kostelní prostor. Co je, čím je pro vás jako pro scenografa design? Protože je to inspirační zdroj? Je to určitě inspirační zdroj, protože divadlo je živý útvar a
mělo by reflektovat co nejvíc současnost a tu dobu, ve které teď žijeme, takže nějaká ta projekce současného designu do té scénografie určitě patří. Protože vy jste vystudoval klasickou scénografii na JAMU, k vašim prvním spolupracovníkům patřil váš spolužák už z gymnázia Brněnského Jan Mikolášek. Dělali jste spolu divadlo už vlastně předtím, než jste se stali oba profesionály? Je to tak, my jsme se vlastně díky tomu seznámili, protože jsme, i když jsme chodili do jedné třídy, tak jsme se spolu vůbec nebavili nikdy. A protože jsme oba dva takový introvertní, on teda ještě víc. A on až ve třetím nebo čtvrtém ročníku napsal divadelní hru pro celý ročník a vlastně během té jsme se k sobě trošku našli cestu a začali jsme se víc bavit a spolupracovat a pak, když jsme se dozvěděli, že pak jsme se oba dva přihlásili na JAMU, kterou já jsem teda dostudoval, on ne, ale pak jsme se potkali jako už profesionálně v divadle a spolupracujeme dodnes. A co se vám na té scenografii jako konkrétně líbilo? Spojení výtvarna a něčeho asi dalšího ještě? No, je to určitě spojení výtvarna, ale hlavně nějaké týmové práce, že se prostě sejde skupina lidí a společně něco vytvoří, že to není individuální činnost a je to i práce v rámci nějakého, dejme tomu, konceptu, nebo je tam nějaký jako nějaké společné jako vodítko, což je třeba právě ta divadelní hra. A to je vlastně na tom hezké, no, že se tam potkávají i jako různé profese, různé názory, což je samozřejmě někdy komplikované, ale obohacující. Je to pro vás štěstí pracovat v týmu? Určitě je to větší štěstí než nějaká single činnost. Ale kdo je při té spolupráci klasického činoherního divadla, ve kterém vy jste asi nejvíc doma, byť o nějakých dalších muzikálových výbojích si budeme bavit za chviličku, kdo je tam vlastně šéfem? Říká scenograf režisérovi nebo režisér scenografovi? No, jako dalo by se říct, že to je režisér. Myslím si, že je to lepší, když je to režisér. Ale v momentě, kdy už máte vytvořený tým a jste na sebe nějak navázaní, tak se ty rozdíly jako stírají, nebo není to prostě nějaký boj o moc, nějaký boj o moc, ale přece jenom já jsem celkem rád, když režisér na sebe bere tu zodpovědnost a je vlastně takovým jako tahounem, jako, rozhodně je velkým jako tahounem pro herce, kteří na sebe nevidí a potřebují nějakou reflexi. No. Jasně. My známe vaše inscenace nejenom z Pražského divadla Na zábradlí, ale třeba i dříve z oblastních scén v divadle Petra Bezoře v Ostravě, z brněnských scén a tak dále a tak dále. Mě vždycky připadalo na té práci scenografa krásné, že to vlastně nemusí úplně fungovat, že vy to postavíte tu scénu jenom jako. Neláká vás někdy postavit si něco doopravdy skutečně? Právě že ne. Protože protože právě nemám tu zodpovědnost, no, nemusím se bát toho, to narážím, že to pokazím, protože když pokazím scenografii, tak se toho za stolik nestane. Ale pokazit jako někomu dům, to bych asi jako hodně nespal. No. Když jakoby vaše další taková jako přihrádka pracovní, strašně zajímavá je vlastně spolupráce s českými modními měsíčníky. Vy jste začínal, tuším, v Ženě a život, je to tak
No. Byl jste v Elle, myslím, tu celou pětiletku, teď je to Dolce Vita, dokonce jste říkal, že teď v říjnové Dolce Vitě máte poměrně zásadní fotostory inspirovanou dílem Jana Švankmajera. Jak jste se vlastně k téhle vlastně skoro až novinářské práci dostal, nebo direktorské možná bychom mohli říct? Stalo se to tak, že jsem po škole šel z Brna do Prahy a vzhledem k tomu, že v momentě, kdy vám vyrábějí ty dekorace v divadle, tak máte celkem velké prostoje a nemáte do čeho píchnout. Čekáte, až zavolají, že to je hotový, zodpovědnost žádná. Přesně tak. Tak místo toho, abych šel prodávat do zeleniny, tak jsem si řekl, že další jako hezký svět, který sobě možná nemá tolik zodpovědnosti a spíš přináší lidem radost, je svět těch časopisů. Lesklých. Lesklých, samozřejmě. A i když Dolce Vita je matná teď už. Ale líbila se mi prostě na tom, jako právě asi ten design a vůbec jako ta, jako ten, to propojení s nějakým jako reálným životem mě na tom jako zajímalo a bavilo. I když je to vlastně výtvarná činnost taky. Rozumím. A kdo je v případě tvorby té fotostory pro toho časopisu tím režisérem? Jak to vlastně fotograf, říkám? Je to určitě fotograf. No. Ale zase záleží na osobnosti fotografa a je to o spolupráci prostě. Proto je dobré, když se potkají lidi, kteří na sebe nějak jako slyší nebo si rozumí. No. Ale i to vlastně, že vy prostřednictvím těchto fotostory jste mohli sdělovat zase nějaké jakoby asi autorštější věci, než třeba té cizí. Snažím se dobrat, jestli to je štěstí nebo ne. Určitě to jako bylo velký štěstí, že mě to potkalo. Já jsem za to strašně vděčný a byly to a pořád vlastně trošku jsou, i když už ne tak jako intenzivně, jako hezký pracovní zkušenosti. A musím teda taky říct, že se mi podařilo teď aspoň po těch letech propracovat k trošku té artovější jako formě. Hmm. Takže jsem za to rád. No. Si pamatuju na nějakou vaši fotostory pohádky, tuším, vy pracujete s Matušem, to ten fotografem ano. Často, že jo? Takže nevím, jak je to dávno, ty pohádky, ale nedávno poměrně. Jo, ale vzpomínám si na to, že to bylo jako strašně výrazný, no. Tak je dobrý, že za toho koronaviru divadla nehrála, ale časopisy vycházely. Takže jste se... Je to tak, i když jako já jsem pořád pracoval i v divadle, protože se připravovaly inscenace, které se teď dostávají před diváky, takže všichni mají nastřádáno a uvidíme, co, jestli to diváci jako unesou, zvládnou ukoukat všechno no, naraz. Já myslím, že scénograf má jako na rozdíl od režiséra jednu velkou výhodu, že vlastně stihne hodně titulů za jednu sezónu divadelní. Já když jsem se dívala na váš životopis, vy máte za sebou v relativně raném věku přes 100 scénografií, nevím, jestli máte všechny spočítány. Ne, ale je to přes 100. Kolik to bylo ročně, jako třeba 7, nebo to je... Jako byly roky, kdy to bylo i víc, pak jsem už jako zvolnil, ale jako jsou, mám kolegy, kteří prostě udělají i 10 inscenací za sezónu, že máte každý měsíc vlastně premiéru. No. Ale že vlastně, tak musíte přečíst Shakespeara nebo Čechova, nebo ještě nějakou jinou většinou, při vší úctě k vám temnou. Taky divadel, znamenu tyhle dva autory v pohodě. Při vší úctě k vám nějakou poměrně temnou divadelní hru, ze který teda vznikne činoherní inscenace. Pak vytvořit koncept, scházíte se s režisérem, ale pak to taky musí někdo vyrobit. Jak to přesně probíhá? Protože jednou jsme si spolu povídali, že vlastně proto rád pracujete v Národním divadle, že tam je ta řemeslná kvalita těch jednotlivých technických profesí vlastně hrozně vysoká. Je to tak, tam vlastně v těch dílnách pracují umělci, kteří převádí ty vaše nápady jako v realitu a mnohdy jako to umí posunout ještě jako mnohem dál vlastně právě tou řemeslnou zkušeností. A v Národním divadle je akorát trošku problém, protože vy tam stojíte ve frontě
před vám, já nevím, Národní divadlo dělá 25-30 inscenací za rok, takže tam všichni stojíme a čekáme, až dojde řada na tu naši. A ve frontě scenografů ostatních. Ano, ve frontě ostatních scenografů. A běda, jak před vámi nějaká opera, ještě se zahraničním scenografem, tak to je prostě problém, protože když se šije 1000 kostýmů, tak vám už nezbývá tolik času jako na ty vaše čtyři. Ano, na ty moje čtyři. A což je samozřejmě zase výhoda proti třeba divadlu na Zábradlí, kde celé to divadlo až do premiéry, že žije tou jedinou inscenací, na nic jiného se nemyslí, takže je to trošku jiný systém práce. V Národním divadle se ty inscenace taky odevzdávají hodně dopředu. Ale jako obojí je zajímavý a je to hlavně právě díky tomu, že tam pracují ti profesionálové, který ještě ta práce baví, tak je to jako příjemný. No, já se ptám se proto, že vlastně vy si vymyslíte něco, co nikdy nebude fungovat v reálu. Je to nějaký váš prostě sen a nějací jiný lidé, výborní profesionálové, to pro vás vyrobí. To je asi štěstí. To, ne? je to nejlepší, co se vám může stát. No. A ještě za to dostáváte peníze. Kdy tahle ta vaše touha vyrábět si tyhle ty nefunkční věci, které vypadají funkčně, v mnoha případech vznikla už v dětství, je to tak? No určitě. Vždycky jsem si vstavil zámky a kreslil a od té doby, co jsem objevil stavebnici Lego, tak už jsem v životě nechtěl žádnou jinou hračku a ale to nemyslíte metaforicky, stavil jsem si zámky, vy jste si je opravdu stavil. Tak jako v rámci svých možností dětských. A kdo vám tam šel ty panenky a ty kostýmy do toho? Babička, no. Ta byla donucena. Úplně nevím, jestli žertujete, nebo jestli to je pravda, jestli jste opravdu nutil svoji babičku, aby vám šila. Ale já jsem ještě chtěl, aby mě šila šlechtu a mým sestřenicím jako ty služebnice, jo, takže takže no, jako měl jsem to tam od narození v podstatě. Vy jste už narazil na divadlo na Zábradlí, které pro mě jako byly samostatnou kapitolou našeho povídání, protože vy jste tam od roku 2013, je to tak vlastně stálým členem uměleckého vedení, což je asi trošičku jiná zase zodpovědnost nebo styl práce, než když někam přijedete, uděláte jednu inscenaci a zase odjedete. Je to nějakým způsobem váš tvůrčí domov, nebo jak by se to dalo charakterizovat? Tak je to hlavně zase další jako splněný sen, protože divadlo na Zábradlí bylo pro mě vždycky jako tím divadlem, ve kterém já jsem chtěl pracovat. Od té doby, co jsem tam viděl první inscenaci Petra Lébla, tak jsem jako okamžitě Ivanova prostě poznal, že tohle je něco, co mě teda velmi oslovuje a ta budova samotná je překrásná a vlastně i ty rozměry jsou, i když jsou maličký, tak jsou takový jako, má to takový příjemný lidský měřítko a my jsme hlavně díky tady této práci v divadle na Zábradlí máme jako, nebo aspoň já teda rozhodně i s Honzou, máme možnost nějaké jako nějakého kontinuálního vývoje nebo vlastně něčeho, že pořád jako na něco navazujeme a tvoříme nějaký jako obraz jako dlouhodobý. Když vás pozvou někam do divadla, tak samozřejmě tam vnesete nějaký jako svůj názor, ale zase odjedete a jako trošku se to vytratí, ale tady je to nějak, tady jako stavíme dohromady nějakou mozaiku jako společnou už několik let. Já jenom možná doplním pro naše posluchače, že Honzou myslíte Jana Mikoláška, režiséra, a že je tam vlastně stálý tvůrčí tým uměleckého šéfa Petra Štědroně. Ředitele Petra Štědroně a Dora Viceníkové. A umělecké šéfky Dory Viceníkové. Taky se asi budeme ještě povídat i o nich. Ale říkala jste, je to sympatická velikost, tam je tuším 160 diváků, 180 míst, když je hodně plno. Co to znamená, že nemusíte tolik možná myslet na toho diváka, můžete si opravdu dělat ty věci tak, jak vy toužíte? Nemusíme myslet na něho ve smyslu, že bychom přemýšleli nad tím, jestli to ten divák
pochopí, přijme, jestli přijde. V tomhle je ta svoboda jako absolutní. 180 vždycky přijde, že jo? No. A ano, no, prostě v tomhle se tam určitě cítíme nejsvobodněji. Nemusíme vybírat tituly na základě nějaké poptávky obchodního oddělení. Ano, ano. Já jsem viděla vaše představení Hamleti v úplně nejhlubším nouzovém stavu, když nikdo nikam nesměl ani do sousední vesnice, protože bylo v rámci Brailanda ve 3D nové technologie. Bylo to strašně zajímavé. A tam jsem si uvědomila, jak vlastně ta vaše scenografie i vaše kostýmy působí hrozně takovým jako optimistickým dojmem, že vy i tu ošklivost dokážete estetizovat. To je pochvala. Jo, děkuju. No, tak ono, ta estetická jako stránka čehokoliv, nebo najít nějakou estetickou hodnotu i v ošklivosti je určitě to, co mě nějak zajímá nebo oslovuje. A pro mě jako divadlo má být jako i estetický zážitek. Takže. Děláte tím ten svět hezčí? Snesitelnější. Snažíte se o to? Ano, ano. A i tohle je pro vás určitý aspekt štěstí? No, je to boj o to štěstí. Já jsem tady na vás obracela, kdybyste se někdo chtěli na něco zeptat, nemusíme ani čekat nakonec, myslím, že to je fajn, když do toho občas někdo vstoupí, tak se čili zvednete ruku. Já vás pořád tlačím k té zodpovědnosti, ale nerada. Je to, vy jste zmínil Petra Lébla, ta jeho éra v divadle na Zábradlí byla nesmírně důležitá právě i v té jeho scenografické výlučnosti, že on sám si dělal scenografii pod pseudonymem, ale ta určitá obrovská jako výpravnost, kterou samozřejmě ve zcela jako už v jiné modernější poetice, ale myslím si, že ta tradice scenografická, ta tu skutečně vy svoji osobností uměleckou držíte na tom Zábradlí. Je to pro vás něco, jako že chcete vlastně nést tu určitě tradici toho studiového divadla dál? No určitě asi právě já bych se úplně necítil šťastný. Asi těžko bych tady navazoval na něco v Ústí nad Labem, který prostě pracuje úplně s jinou estetikou. Tak tam, kdybych přišel, tak by se to asi o sebe dost třelo, nebo šly proti sobě ty síly, takže na vlastně já jsem asi nezažil jakoby tak výrazný jako scénografický vliv jako na inscenaci jako právě v tom divadle na Zábradlí. No. Ještě vlastně ta hra s tím malým prostorem a vůbec no, jako ta vysoká estetičnost jako byla pro mě jako okouzlující. No. Vy od loňského ledna nebo od loňského roku taky učíte na divadelní akademii přímo na katedře scénografie. Od letošního ledna je to tak, takže máte za sebou první semestr. Učíte scénografie a kostým. Jací jsou ti dnešní lidé, studenti, kteří asi chodí k vám a říkají si, kdybych já tady tak jednou mohl taky dělat, co dělá ten Spin. No jsou hrozně, je to úplně ztracená generace. Nic z nich. Byli jsme mnohem lepší. Ale takhle učíte. No přesně, no, tohle jim říkám hned, jak vstoupím do třídy, ale jsou stejní, jsou prostě mladí a jako hledají. Já se ptám, jestli třeba mají nějaký jiný názor na nějakou environmentální stránku té scenografie, jestli třeba o tomhle přemýšlí. K tomu jsme se ještě nedostali. My jsme zatím dělali Hamleta, tak tam jsme se snažili dobrat, co je být či nebýt.
Ne, ale vážně, je tam něco překvapivého pro vás, protože je to nová zkušenost učení na akademii? Pro mě je to překvapivé tím, jak je to jako nabíjející, jak já jsem se tomu jako několik let bránil, myslel jsem si, že to není jako úplně moje cesta, ale ona opravdu ta mladistvá energie, ten jako to nezatížené uvažování je jako skvělé, i když se s tím jako konfrontuji já potom, tak je to jako pro mě jako vlastně velmi obohacující. A že vás jakoby omlazují. Ano, to určitě, no. V smyslu, že a neříkáte si někdy tady to, co objevujete, tohle já už jsem si objevil před 20 lety. Jsou momenty, kdy si to samozřejmě říkám, jsou momenty, kdy vidím, že ten jejich pohled jako na tu věc jako je jiný, než byl třeba za nás. Například já, když jsem studoval, tak myslím, že tak možná na konci posledního ročníku nám zavedli do ateliéru internet. No, ale vy jste studoval v Brně. Ano, no. Ano, jsem mladý a studoval jsem v Brně. Takže oni mají mnohem, jako bych řekl, větší přísun informací. Což bych zase někdy řekl, že jsou tím až trošku svázaní, že jako kdyby potom trošku hůř sami hledají nějakou vlastní cestu, protože mají těch informací tolik, že se v tom začnou ztrácet, takže i tohle, myslím, že tohle je jedna ze zásadních věcí, kterou se tam snažíme jako naučit, aby opravdu jako hledali nějaký jako vlastní cestu, nějaké vlastní jako vyjádření a nepřemýšleli nad tím, jako co bylo, nebylo, co už někdo jiný udělal. A jestli to ptám se na učení a na divadelní akademii, protože si myslím, že je strašně důležitý zase udržovat vlastně tu kontinuitu i té jakoby toho dobrého obrazu české scenografie, který jako pokračuje od Josefa Svobody pořád dál a dál, jo. Že si myslím, že je hrozně jakoby jednoduché ty některé ty umělecké obory tak jako zglejšeltovat a říct si, kostýmy to může dělat jako každý, kostýmy asi nemůže dělat každý, je to tak? Tak může, ale pak se na to nemůže každý dívat. No. A cítíte takovou určitou, jakoby... Já taky můžu operovat. Přesně. No, ne, ale myslím si, že to je relevantní debata, jo? Že vlastně ten lékař potřebuje ten štempel, scénograf, tak jestli máte nějakého kamaráda, který akorát šije, že jo, tak... Já nemám kamaráda, který rád šije. Ale... Ne, rozumíme. No, škola je dobrá věc. Nevím, jestli je škola dobrá věc, ale je to dobře, že v ní učíte. Jo, to taky samozřejmě. Vy jste měl, teď říkala jsem, že se budeme bavit i o jiných výbojích vašich, vy jste měl na začátku této sezony v září premiéru v divadlu Josefa Kajetána Tyla. Byl to úplně takový ten klasický, tradiční, velice slavný muzikál My Fair Lady. Jak k tomu došlo, jak vy? Intelektuální scénograf. To je právě ta moje skrytá stránka. No, došlo k tomu tak, že mě oslovil už před několika lety Lumír Olšovský, který se stal šéfem muzikálové scény v Plzni a oslovil mě s tím, jestli bych nějaký muzikál nechtěl dělat. Já jsem řekl, že právě muzikálu moc nerozumím a že to není ani úplně jako obor, který by mě zajímal. Ale že když už teda, tak bych se rád jako zkusil takový ten klasický muzikál, něco, na co já jsem se díval rád o Vánocích, a to je My Fair Lady, tak jsme se domluvili, že až to půjde, tak to nasadí, což se teda povedlo. A já musím říct, že jsem si to jako strašně užil a vlastně i ten kontakt s tím muzikálovým divadlem. Asi už jsem jako taky trošku unavený ze všech těch temných textů a těch bolestivých jako procesů tvorby, takže
tady jsem si prostě užil strašně jako pozitivní energii, která ze všech těch lidí jde, a vlastně i ta premiéra, to byla taková jak rockový koncert, kdy samozřejmě lidi i po tom lockdownu byli jako, ten muzikál měl rok a půl zpoždění s tou premiérou, ale ty potlesky po těch notoricky známých písních jako jsou jako strašně nabíjející, a jako musím říct, že když přijde jako další nabídka, tak klidně jako pokud to jako budu, pokud mě to nějak jako osloví, tak bych klidně jako ji přijal. Ale i teď to bylo, rozumím tomu správně, že divadlo nasadilo muzikál podle přání scenografa. To je jako, no, to je... To je poměrně nezvyklá... Je to nezvyklá... Asi se mi to už ani nestane, ale jsem rád, že se to stalo. No. Vy říkáte, že tam byla krásná atmosféra, bavíme se o tom tvůrčím týmu, že vlastně... Přesně tak, a vlastně nasazení všech těch herců... Jako bylo prostě jako fascinující. Ale říkáte, když jste to odmítal poprvé, říkáte muzikálu, nerozumím, to úplně asi tak není, že jo? Muzikálu se nedá nerozumět. Spíš mě to jako, možná jako tím, že já taky tu muzikálovou jako scénu nesleduju, a tak mi to samozřejmě přišlo, že to je taková jako lehká zábava. Druhá věc je samozřejmě, že u toho muzikálu vy nemáte úplně moc šanci vlastně tu věc nějak jako vyložit. Vy vlastně musíte jako dobře splnit to zadání, ale není možný, což jsme třeba zjistili u té My Fair Lady, protože režisérem byl Marek Němec, což je vlastně herec a činoherní režisér taky, takže jsme přemýšleli nad tím, jestli je možný tu My Fair Lady někam posunout, nebo to nějak parafrázovat, nebo dostat tam nějaké další jako výklady jasně, a témata, jasně. Ale ta hudba vás prostě nikam nepustí a bylo by to úplnej blázinec, kdyby jsme se do tohle pustili, jakože podpořit tam ještě sociální linku ještě víc. takže tohle o toho nikdo nečeká, takže a zas to, co mě jako na divadle baví, tak je samozřejmě ten jako můj výklad nebo náš společný výklad týmový toho textu. Takže i v tomhle směru jsem to bral jako takovou jako hodně technickou záležitost, tu práci na tu muzikálu, což určitě je. Ale je to takový řemeslo, jako příjemný. My se tady točíme, myslím, docela hezky kolem té týmové práce. Vy jste říkal, chtěl jsem to tak, vlastně bavilo mě výtvarno, ale i ta týmová práce, teď jsem rád, že pracuju v týmu. Jak to ale... Přesně vypadá ty diskuze s tím režisérem, je to dialog, jsou to někdy hádky, někdy si třeba nevíte rady, taky s Janem Mikuláškem pracujete už kolik, to je 20 let. Takže určitě jste tam měli nějaký nahoru dolů. Naštěstí těch dolů tolik nebylo, ale ty schůzky s režisérem jsou to nejpříjemnější vlastně, protože na nich se snažíme být takový co nejsvobodnější a opravdu to takový jako brainstorming jako nápadů a jako úplných jako blbostí a snažíme se být takový co nejméně jako autocenzurní vůči sobě, takže v tomhle směru je to vlastně ta velmi příjemná stránka té práce a pak dochází na tu realizaci, kdy už vás ovlivňuje plno dalších věcí, jako je rozpočet, technické možnosti, gravitace, herci a podobně. No ale kdo říká, komu tohle nepůjde? Režisér scenografovi nebo scenograf režisérovi ve smyslu tak znám on, dílny? Většinou to říká zdravý rozum, tohle nepůjde. Někdy to říká herec, tohle nepůjde. Někdy to říká ekonomický ředitel, tohle nepůjde. To nepůjde, jako je hodně častý slovo v divadle, takže... Ne, říkal jste, že se snažíte při těch prvních schůzkách jako vlastně se nenechat tímhle s tím no, svazovat. No, my na první schůzce se nesvazujeme a na druhé už se svazujeme, no. Pak už, čím blíž se blíží vlastně ta předávací porada pro to divadlo, tak už se musíme vrátit jako nohama na zem. Ale většinou tam opravdu jako vznikne něco, jako na těch prvních schůzkách, strašně zásadního, co ten koncept potom jako... vlastně ovlivní a drží ho až jako do konce, i když se mění, třeba se mění nebo ale není,
prostě ta idea, jako ta prvotní idea je hodně důležitá. Nebo ten prvotní dojem vlastně, i to, jaký ten text na vás zapůsobí. A já už jsem říkala, že vy většinou děláte jak scenografie, tak i vlastně kostýmy. To vzniká určitě v nějaké velice úzké symbioze, ale děláte to zároveň, nebo nejdřív se snažíte poprat se s tím prostorem, ten určitě, je asi důležitější. Určitě ten prostor je jako výchozí bod jako pro mě jako důležitý. No. Proč se to dělí někdy? Proč někdy dělá kostýmy a scénu dva rozdílní tvůrci? Dva rozdílní umělci? Ono se tak dělí teda většinou. Ano, často. V Praze se to v podstatě jako i doteď jako studovalo jako dva rozdílné jako obory. Taky se říká, že kluci dělají scenografii, holky dělají kostýmy. No, tak to... Ale... Dobře. Já nevím, co vám na to mám říct. No. To si myslím, že by se nemělo říkat. No, nemělo. Ale... Jsou to dvě různé profese. Jsou to dvě různé profese. Je pravda, že taky třeba u některých jako velkých inscenací nebo třeba velkých oper to je vlastně i trošku jako lepší čistě jako z technického provozního hlediska, že se můžete věnovat, že té práce je tolik, že se musíte věnovat jenom jedné věci, a buď to té scéně nebo těm kostýmům. No. Proč vy téměř exkluzivně děláte obojí? Protože zábradlí je technicky zvládnutelné? Nebo to je taky, a mě to jako baví, no, jakože mě to vždycky přišlo jako správný, že vlastně dohromady, jak dáváte ten obraz té scény s těmi kostýmy, vlastně, že to musí fungovat dohromady, takže... Já jsem se teď zamyslela, ale rozumím vám. A mám v sobě i tu ženskou duši, takže... Ale tak tam není, myslím, nějak nezbytně asi nutná pro scenografa, nebo je? Není, ale pro kostýmního výtvarníka. Ne, to je, čím více snažím vás od toho dál, tak tím více vás k tomu přibližu. Ne, ale myslím, že my všichni, a asi v tom nejste výjimkou, protože jste mi i říkal, že se snažíte teď trošku míň pracovat, nechcete se úplně vracet hned po té pandemické pauze do stejného koloběhu, tak jsem se vás chtěla zeptat, co dál, jestli vlastně budete dělat to, co tak výborně umíte, to znamená úspěšné činoherní inscenace, několik nominací na Radoka, ceny a tak dále, nebo jestli se třeba vrhnete někam jinam v souvislosti s designem? Uvidíme, jako přímo jako s designem jako takovým asi ne, že bych se vydal, jako to přenechám jako lidem, kteří tomu víc rozumí. Že by to tak muselo pak fungovat, že jo? Tak... To vás děsí. To ne, ale určitě bych se rád, nebo teď to vypadá, že bych se jako třeba víc věnoval jako filmové tvorbě, tak jako začínám probádávat. Máte za sebou několik filmů, mimo jiné film Jitky Rudolfové, která teď tuším připravuje nový projekt, nevím, jestli to je ten váš další, co to bude za film? Bude to takový vánoční příběh z pohřebního ústavu. A zasmějeme se. A už to má název? Název to má, ale já asi ještě nebudu říkat. Dobře. A ještě jste dodělal jeden film, mám pocit, nebo dělal, ten se jmenuje Hátkovi. Ano. To je komedie klasická. To je klasická. Vysloveně komedie. A to se odehrává v které době, jak jste to ambientně designoval? Na to mě zajímá, že se odehrává dnes, ale v bytě ze 70. let. A tak to jste se vyřádil. Takže to je skvělé. Zrovna jsem se vrátil z ateliéru, kde ten byt staví, protože za týden se vlastně začíná v něm točit, takže už jsou nalepeny všechny retro tapety a svážejí se nábytky z bazaru. Tak na to se těším hodně. Takže je to takové excentricky sedmdesátkové, jak si to dovedu představit? Ano, není to vlastně realistický obraz toho bytu, ale trošku vlastně taková divadelní scéna. Jasně, ale stylizovaná. Rozumím, ale říkáte, že ta
filmová tvorba vás láká teď v nějakých? Určitě, ale samozřejmě lákají mě právě tady tyhle projekty, které jsou nějakým směrem vychýlený, nebo dejme tomu aspoň výtvarněji zaměřený, než nějaké realistické drama, rodinná dramata, realistická rodinná dramata. Ale že vlastně v tom divadle funguje, myslím si, taková ta stabilní týmová spolupráce mnohem jako víc, jo? Že tam, že vy máte svoje, svých několik režisérů a s těmi vlastně pracujete stabilně. V tom filmu to asi je... Tak ono to v tom filmu podle mě taky, ale právě já do toho filmu teprve pronikám, takže ještě nemám vytvořený jako tady tenhle, i když řekl bych, že s Jitkou Rudolfou už jako třeba nějaký tým jsme. Jasně, jasně. Pokud tohle bude, tak už to bude jako třetí film, který spolu budeme dělat a uvidíme, co bude jako dalšího. No. Takže do nějaké užitkové tvorby vás prostě ne. Tady ne. Na design bloku ne. Tak možná nějakou tu vázičku, no. No ne, rozumíte, aby netekla. To tak bude stát někde a jako to jo, ale židli bych nedělal teda, no. Co vás na tom současném designu, tím jsme vlastně začínali naše povídání, potvrdil jste nebo říkal jste, že to je váš důležitý inspirační zdroj, protože taky chcete, aby na tom divadle se odrážel ten běžný život, ale co se vám na něm líbí, na tom současném designu? Jaké z těch trendů, které jsme tady viděli, vás baví? Já mám asi nejradši humor. To mě teda baví humor ve všem, takže i v designu. A konkrétně? No konkrétně prostě když vždycky ten výrobek má nějaký vtip nebo prostě nějaký nápad, jako to je ten nějaký jako odchýlení od té reality. Jo, ale tak něco si pamatujete, že jo? Viděl jako jste teďka třeba, no, viděl jste tady něco, co jste si řekl, tak to je přesně pro mě to vtipný, a kdybych na to. No, já jsem popravdě si ten design blok prošel právě dnes celý, a takže to ještě vstřebávám, ale... Tak to ještě se pak podete, ještě asi teď podívat. No spíš, no si to musím v té hlavě se sumírovat, co tam bylo, aby to odpovídalo této. Já se zatím možná připtám, ať vás neuvádím do pauz, jestli byste si přál žít na zámku, když jste si... Samozřejmě. A máte už nějaký konkrétní... Mám. Versailles. A v České republice? V České republice, no tak ty Jaroměřice nad Rokytnou jsou tak podobný Versailles, no, nejvíc. A ještě nějaký, protože jste chtěl být, původně jste chtěl být i restauratér, takže když... Restaurátorem, ano, ne restauratér, restaurátorem. Ale v restauraci to mám taky rád. Nebo zároveň v obojím, restaurovat to a pak tam být restauratárem. Restituentem taky bych rád byl. Kvůli tomu Versailles. Ale jednou jste mě vyprávěl ještě o jednom zámku, akorát, že já jsem si bohužel nezapamatovala, který to byl. Jo, Kozel. Kozel. No prostě od klasicismu ten... vejš blíž k nám. Protože no, Kozel ani snad není nějaký obrovský, ne? Tak to by bylo no, klidně na bydlení. No, takový přízemní. Žádný schody. Tak to ještě nevím, co to znamená, žádný chod jako na stáří. Nebo... jsem líný, ale prostě to propojení s tou přírodou jako je hezký. A... Už tam nejsou ty tlustý zdi, takže se to dá i vytopit. A... Jo, takže to by bylo štěstí bydlet na zámku. Tak myslím si to, no. Všichni říkají, že to je hrozný. Jeden z aspektů štěstí. A co se týče právě nějakých jakoby těch... životních změn, říkal jste, že jste si koupil pokojové květiny, je to tak? Nevím, jestli to souvisí nějak s designem, jestli se to nějak vyžíváte. Poprvé v životě jsem zahltil byt pokojovými květinami, zatím celkem žijí. A no, je to nová kapitola. Já jsem měl vždycky rád zelenou barvu. Dost často ji používám ve scénografii. Ano, to je pravda. Tak se to promítlo i teď.
Že to je vaše nová jako životní etapa. Někdo si koupí třeba psa, nebo někdo má děti, a tak byste si koupil květiny pokojové. Děti se koupit nedají a od psa mě všichni zrazují. No. A to je nějaká jako, to je teď nějaká lockdownová novinka, že máte květy. Je to lockdownová novinka spojená vlastně jako s novým bytem. Takže zkusil jsem to, uvidíme. Dám tomu rok. Na co se budeme teď tuhle sezónu moci podívat na zábradlí, co tam chystáte? No, to vám ještě nemůžu říct, ale budou to dvě věci, které budeme dělat s Honzou Mikuláškem v druhé půlce sezóny. Ale určitě se běžte teď podívat na Ztracené iluze, což je adaptace románu Honoré de Balzaca, která měla premiéru teďka v září. Má tu zelenou scénografii. Ano, to je pravda. A je to fajn. To nádherný říká tady. Naše divačka, děkujeme. Tak máme tady dva dotazy. Pan Sedlák, dobrý den, pane Sedláku, vítáme vás. To jenom zopakuju, promiňte, pro naše diváky na streamu online, kdyby to neslyšeli, kde hledáte inspiraci a jak to děláte, abyste se neopakoval? No, jako s tím opakováním zas mám, jako aspoň sám za sebe, takový jako úplně pocit nemám, že by musím teda spíš říct, že bych jako nechtěl vidět svoji 21. scenografii, že bych to bral až tak od 50 nahoru. Jako. To už je poderně, že dávno. No a že jako ty staré věci jsou dobře, že už jsou pryč. A je to hodně, právě, že hodně jako musí člověk třeba fakt navštěvovat jako galerie nebo jako sledovat současné umění, právě i ten současný design, jako pořád to do sebe nějak nasávat, vlastně to okolí sebe. I filmy třeba hodně jsou jako pro nás inspirativní, jako s Honzou několik těch jako filmových adaptací jsme jako dělali jako na divadle, takže jako vlastně pořád jako hledat. No. Ale samozřejmě jako ten strach jako tady je z toho, že už to nepůjde. No. Sám sobě epigonem. Stát se to jako může. Myslím si, že ne. Myslím si, že jako stát se to jako jistě může, ale jako jste, myslím, v největším jako rozpuku, ne? Že vlastně ta scenografie vyžaduje taky určitou jako sílu a takovou, ono, jako, jak bych to toho, řekl. Přece jenom jako to divadlo je fakt jako strašně jako živý umění a vlastně jak se mění ta doba, tak ono se vám jako mění ty jako i ten pohled jakoby na ten svět a vlastně nějak jak sám se vyvíjíte, tak se jako vyvíjí ta práce, no, že asi spíš nastane potom ten problém, kdy už člověk jako nebude schopen nebo ochoten tu dobu nějak reflektovat a jako tam se zastaví, no, ale zatím mě přijde, že se jako že jsme schopni jako posunu. Děkuji. Jako nemůžu říct, že bych zase měl tu světovou scenografii nějak, jako, že bych ji tak strašně sledoval, ale myslím si, že tam jako velký rozdíl není, že samozřejmě jako, tam jsou potom jako věci spíš jako technického provozního rázu, že ty světové scény jako jsou takový komplikovanější, výpravnější v něčem,
hodně to právě souvisí s provozem jako divadel u nás, s tou náročností toho provozu, ale myslím si, že právě já třeba jako sleduju, nebo pro mě inspirativní je určitě jako ta německá divadelní scéna, a i tam jako sleduju takový vývoj od toho, kdy se to, ta scenografie fakt až utápila v takové jako opulentnosti a prostě fakt se zkoušelo, kam až je možný zajít, a vlastně každý vymýšlel co nejnáročnější věci, tak teďka tam vlastně taky dochází k tomu trendu vlastně nějakého minimalismu, a vlastně je větší mnohem důraz kladen na ten text a na herce, a už tam nejsou tady ty jako obrovský prostě scénografie, který jako vlastně přebíjeli jako veškerý to jako dění, nebo jako určovali hodně to dění. A něco takového podobného jako cítím teďka i u nás. No. Ono samozřejmě i teď to taky vlastně nastane, všechny tady tyhle věci se budou ukazovat po tom lockdownu a po tom koronaviru, že si myslím, že bude vlastně mnohem důležitější vlastně ten herec, vlastně vůbec jako to spojení jako toho diváka s hercem, vlastně ten zážitek toho, že vám ten živý člověk jako něco říká, a ten obsah bude jako mnohem důležitější vlastně než ta forma. Ale tak uvidíme. No a tak vy jste o tom vlastně už mluvili, že najednou ta vaše touha ukázat jakoby jak právě tu vaši poetiku, tu vaši formu, to, co vy umíte, vlastně ta určitá ambicioznost začíná lehonce ustupovat, protože jste vlastně rád, že můžete pracovat v tom týmu. A to mně přijde jako poměrně zásadní, jo, že vzpomínala jsem vaši kolegyně Kateřinu Števkovou, kostýmní výtvarnici filmu Zátopek, která říkala, že vlastně začíná scénografie kostýmní výtvarnicí bavit ve chvíli, kdy jí ten živý herec přijde do té kostymérny a ona ho má jako oblíknout. To mně přišlo po tom lockdownu jako poměrně silný moment, že asi probírat se nějakými starými archy, starým oblečením jako na Barandově není taková radost, že ta radost je ten živý člověk, který ho vy proměníte. Určitě to tak je, a ono jako vlastně kostým ožívá až s hercem, stejně jako ta scénografie sama o sobě jako je nic. Je to prostě nějaká taková zvláštní jako stavba na jeviště, dokud jako neožije tou hereckou akci a vlastně jako tou inscenací, tak nemá žádný smysl. Není vám tohle někdy líto, že po vás vlastně nic nezůstane? Já vím, že scenografie se vystavuje. Máme Pražské kvadrienále každé 4 roky, ale jsou kolem toho neustále diskuze, lze scenografie vystavovat? Má to smysl scenografie vystavovat? Pozná se z toho dobrá inscenace? No, já začnu tím, že mě to nemrzí, že po mně nic nezůstane. A jestli má scenografie smysl vystavovat... Jako já mám tu akci rád, potkají se tam divadelníci jako pohromadě, a ne, jako i kdyby tohle mělo být jako tím, co, jako, proč by ta jako výstava, to kvadrienále, mělo být tak mi to nevadí. No, je to, ale myslím si, že jako asi zkušený divadelník, jako, nebo možná se z toho dá poznat jako zajímavá inscenace, a může vás to přilákat samozřejmě, potom se jít na tu inscenaci podívat. Ten zajímavý vizuál, protože třeba i divák se rozhoduje často podle fotek, které vidí na stránkách divadla nebo pod nějakou recenzí, takže asi to má smysl. Že vám nevadí, že po vás nic nezůstane? Ne. Že divadlo je umění sněhu, nasněží a roztaje. Přesně tak. Tak jo. Tak děkujeme mnohokrát. Děkujeme mnohokrát za váš čas. Já děkuju. Běžte se, prosím, kdo ještě stihnete, podívat na překrásnou Kru. Je tady vedle v kostele hned na oltáři 13 českých sklářů. Má to strašně krásnou atmosféru a je to strašně krásně osvětleno. Děkujeme Design Bloku, že nás tady hostilo, a já děkuji ještě jednou vám, Markovi Cpinovi, že přišel do Reflex Stage. Taky děkuju.